Ahoj, tady jsem zase já, Miri, a jsem tady svojně s Patrikem. Čus. A máme tady dneska takovou hru. Bumble, strumble. Bumble, trumble, hrajem hru. Tři. A kdo třikrát chřípne. Ne jednou, a to je těžší jednou jen. Ale to je těžší. Ne jednou. Ne, to stačí úplně, když jedno, úplně třikrát chřípneš, tak hraje jenom jeden. Takže když chřípne třikrát, no, tak ukážu vám. No. Jestli to uvidíte. Kuk! Jo, vidíte to? Takže ty máš A, veď to, a já mám nu. A střelím nu. A já střelím. Ty kokos. Já to ne. Počkejte lidi, nám to teďka nějak nestojí. Ano, a tam je od Patrika ségra. Tam máš si vidět, tak ho neplašu. Počkejte lidi, to je teďka. Panona to uklouzává. Ona, já tu mám takový ovladač. Ovladač na televizku. Já jsem No tak počkej, ale já to mám držet blbě. A co já? Já dám tak a ta to ty. Dívej. A, S, V, D. Dívej, tady to máš. Já vím, ale mně se to ovládá blbě, chápiš? To, tak jak to máme vyhledat? Na. Ale ještě G potřebuješ, tím střílíš. Všem, držím si slepej. Dobrý, tak jo, jdem na to. Já jsem růžovej. Ano. Růžový dup. Patriko, ty chcípneš. Jo, vole. No, chcípl jsem. Pro nikoho bylo lehké. Ano, ale já jsem růžovej. A já jsem v červený, vole. Ty vole, já jsem. Pomoc. Pomoc. Chcípne, takže to bude fajn, že chvíličko. Ale nemusíme se snažit chcípat, jo? Já se nesnažím. Jo, ty to je ještě tě kráva. Jo. Na nás nespadne naštěstí. Ona doufám, že slyšíte nás a i tu hru. Jo. Uíš, dobře mi. Ty švejde. Co je, vole? Umím to. Ne. Ty jsi naštěná. Ona chcípne, kámo. Takže lidi, připravte. Aspoň si chcíple já, ne ty. Dobrý. Takže lidi, připravte se na to, že tady pan Mirek. No, nebo já. Poslední život. No, tak jako. Ne, tu. Ale genovo. A do teďka zemře, to tím prvním kole. No tak, dostává pacana. Ne. A já budu jen utíkat, ať on si to nechá. Takže Patrik dostává pacana. Já, vole. No, jestli to tady můžeš, ať máme oba dva facona. Proč, vole? Ty šmejde. Díky, že mi pomáháš. Vidíš, jsem já si ten šečka, jež mi dali. Kokos. Ojoj. Bajom. Bim, čadej, gogo. Jo, doporučuju sledovat Goga a podívat se na ten. Pěš, ty Google, dobře. Moje, ty jsi čorka. Nejsem, vole. Jsi. A to žlutý se nechej, kámo. Takže? Asi to nebude facky, protože... Hej, ty jsi pičo. Nejsem, vole. Jsi, mi to pořád zebereš. Zase. Asi to nebudem hrát na facky, jinak by to byla facka za fackou, protože on to ještě nikdy nehrál. A on jo. Ano, s mojou sestřenicou už tak 30krát. Proč tam lezeš? Chceš ten štít? Jo. Ne, tady. Oba dva. Já už ho nemám, kámo. Obě, teď to dávám. Poslední. Jdeme na pátý kolo.
Jo, Mero. No? To je jednoduchý. Nesmíš běhat proti těm koulím. Když jsou zrovna dva, jo? To já nebyl, to ta koula spadá na mě. Na facky to nebude. Dobrý. Co jo? No jo, ale... Komu říkáš volet, je volet? Ne. Dobrý. Co takhle? Pitlik. Poslední život Patriku. Na co, ale nehraje se na facky. Protože ty to úplně mamíš, kámo. Dobře, ty... To byla nožička. A na facky se nehraje, protože ono tobě nešlo, protože... To bylo. Protože mě nekvůr chodí. Facka. Já taká budu muset Miru chránit. Hodně. Já se buchl do brady. Už to tomu debilovi. To je jedno. Nic neviděl jsi? Já nic neviděl jsem. Ty jsi zemřel dřív než já, tak to je špatný. Patriku. Hej, nehraj se na facky. Hraje. Nehraje, vole, jinak jsi dostal pro tej facek, že by se z toho... To nebyl jas! To ono šlo samo! Ne, ono to šlo samo, kámo! Bude to na facky od teďka. Ne! Proč ne? Je to teďka na facky, lidi. Není! Je, ale je to teďka na facky, ale fakt. Je to teď na facky! Ošit! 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 Ošit to! Yes! Oh yeah! Oh. Hej, ty šmejde! Oh. Skurvená kulička, já nemám rád, já nepapám kuličky. Já dostal do péra. Poslední život. Lidi, facka. Ne. Počkejte, my se necháme zabít. Ano. Tak a teď je facka. Dostává Patrik Hlacana. Patrik dostane pacana. Tak pojď, vole. No, ale... Dej prstínky. Ne, dej ty ramena dolů. Jedna. Jedna. Tak až to bolí, tak bolí, tak bolí. Já mám už měl zase 4, vole. Ne, ne. No, tak dobré, ne. Tohle. Počkej ještě, vole. No, se nás občeba. A vědek. Já vím, nejsem blbý jak ty. Boink. O, já už to jsem pochopil, jak jsem to dobře, já. Oh. Mirk chtípl, Mirk chtípl. No, já jsem růžový, Patrik je červený. Hovno, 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 hovno. Ale... Hej, další facka! Vole, ne, to by bylo... To by bylo všechno za facka, to byš to mohl tady ti bude mlátit! Pojďte lidi, facan! Další facan! A dej ty ráme na to... Mám ti to zlomit? Ne! Jo, 3000 dávaj, ale. Na... Mám ti bouchnout? Ne! Patriku. Ne! Našlo jen! A jdem zase na hru. Hej, nezapíjej to. A proč ne? Se bojíš, že bys prohrál? Já jsem se zastihl. O, dej kličko! Prdeli, vole. Já jsem mačkal to, ty lap. Já jsem mačkal, kámo. Oh,
co? Já mám jeden život v prdeli a ty... Taky. Jedna, jedna. Dva, jedna. Poslední. Až se na to mám. O, další pacan. Lidi. Hej, ty vole, na ty fotky je to na hovno. Protože prohráváš, co? No. Protože ty jsi taková, on je taková stračka a furt chodí do rohu, co? Co? Bojíš se, bojíš se. Kam to rohu? Tady. No, máš facan. Ale... Už třetí facan? Protože on je stračka a on tam furt leže do rohu. No tak choď taky do rohu. Jo, tak tam budu chodit pořád. Prostě to tam nechej třeba. Ojojoj. Druhá šmet. První. Druhá, vole. První. Já mám taky první. Je ne, ne. No. Druhá. Hej, ale ty jsi taková sračka, furt leze, on leze furt sem. No, dívejte na tu máčku, kámo. Třetí. No co? Jsi vám naser, vole. Další pacan. Ježišmarja. My natáčíme 11 minut a 27 vteřin. Ach jo. Další pacan. Ale on je, on to, on, jo, počkej, já mám nápad. Za to, když vleze někdo do rohu, dostane facku. Ne. Jo. Neberu. Jo, protože ty tam furt seš. Vole, ne, vole, ne, ne. No jo. Když půjdeš do rohu, tak se ti odečítá jedna facka, co? Když on bude, on... Odečítá, dobře, ty. Ale... Odečítá, jo. Odečítá tomu druhému, abys ho dal. Chápeš to? Takže, pacan. A když půjde do rohu, tak se nic nestalo. No, pojď facku. Tak pojď, vole. Na facku. Já! Kokos! Ne, jde. Ramena. Jo, vole, tak... Ramena, to... Ty už měl dostat 4! Ten šuny měl dostat 4 facky, vole! Hej, ale lidi, on podvádí, on to... Jo? On to zapodřívný. No a co, a ty mi furt... Dává... Protože... Druhá. Tak víš to? Tak si to tam sežer. Hej, vole. Já jsem tu byl. No a co tvůj problém? Třetí. Dobře, já. Další facka. Další. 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 On nem lidi, on to zapíná. Vidíte, jaká je on sračka. Tyvo! Jo, ty! No a co? Jo, yes. Hej, ty vole, ale ty jsi tak... No, vidíte? Ty vole, on tam zase leze. A ty taky. Jej. Yes! Dostane pačku, jako... Možná. Jestli to tady... Druhý zemřetí. A co se neposerej, vole? No, víš to? Další facán, další facán. Hej vole, zahrajem jinou hru, protože on je tak... Jako s těma hruška tím! Já mu dám facku a konec, jo lidi. Protože mu natáčím a strávám minus. Ne, malý! Až na ucho! Ale lidi, toto je pro dnešek. A kdyby se vám toto líbilo, tak dejte like a zatím... Já se to nelíbí. Nebo odběr, zhlédnutí, nebo něco. Tak zatím čau. Čus.